Národní obrození a buditelé. Část šestá. České národní obrození patří v historii českých zemí k nejsvětlejším údobím. Popisuje dobu, kdy se potlačení, utiskovaní a opovrhování Čechové zvedli z prachu, obnovili paměť národa ke slavným dějinám a předkům, přičinili se o to, že téměř zapomenutá česká řeč znovu zazněla po naší krásné krajině a ukázala, že patří k nejrozvinutějším řečem světa. Lidé, kteří se o to přičinili, si zaslouží naši nehynoucí úctu. Vždyť jenom jejich zásluhou můžeme hovořit, číst a poslouchat naši češtinu. A právě z úcty k těm, kteří neváhali nést svou kůži na trh při obnově češtví, kteří neohroženě čelili posměchu, urážkám a sankcím, právě kvůli nim vznikl tento cyklus. Měj mě stále na paměti, že za vše, co nyní máme v naší zemi českého, vlasteneckého a krásného, vděčíme právě těmto statečným mužům a ženám. V minulé části jsem začal hovořit o jednom z nejvýznamnějších Čechů v celé naší historii, o Josefu Dobrovském. Tento velikán, v skutku renesanční člověk, by si zasloužil mnohem více času líčení jeho díla, osudu a vůbec života. Ale jelikož bylo buditelů, ale i buditelek opravdu hodně, nemohu mu věnovat tolik času. Snažil jsem se vybrat z jeho života to nejzajímavější. A tak v tomto duchu budu pokračovat i dnes. V nejstarší biografické literatuře se považovalo za jisté, že Josef Dobrovský byl v 80. letech 18. století svobodným zednářem. Například moravský historik a zemský archivář, který se zabýval moravskými dějinami a zároveň byl autorem studií českých historických pramenů, přičemž psal i studie o právní historii Českého království. Takže ten uvedl koncem 19. století o Dobrovském, že náležel k svatojánské zednářské loži založené v Praze v roce 1780. V jejím znaku byly dva propletení hadi s korunou. Ovšem pravdou je, že o členství Dobrovského v této zednářské loži neexistují žádné věrohodné písemné prameny. Ale za to existuje celá řada nepřímých indicí. Je zřejmé, že tento druh filantropického náboženství v jehož rámci bylo v úzkém kruhu vyvolených možné naplňovat osvícenské ideály, mu jistě imponoval. Ovšem na druhé straně si lze představit, s jakým velkým sebezapřením by dodržoval zednářskou pří... přísahu a zásadu podřízení se vyšší autoritě. O Dubrovském je známo, a je to doleženo i písemnými praveny, že si velmi úzkostlivě hlídal vlastní nezávislost. Lze ovšem určité náznaky najít jeho korespondenci. Když byl například ochoten přistoupit na, a nyní cituji z jeho vlastního dopisu, na tajnou výměnu informací s jistým učencem. K zednářské symbolice pak inklinoval zvláště během manických epizod své nemoci. Přestože Dobrovský o svém, ať již skutečném, či pouze domělém zednářství zachovával striktní observenci, tedy zdrženlivost. Nelze vyloučit, že jeho kontakty se zednářskými kruhy, ale i příslušnost k josefinské církevní elitě byly po roce 1790 důvodem proto, že opakovaně neuspěl při snaze získat místo ve státní správě. <köhem> Problémy s jeho osvícenstvím a volnomyšlenkářským postojem Dobrovského provázely i v jeho kněžské kariéře. Jsem říkal, že zatímco všichni jeho spoložáci byli vysvěceni na knize hned v roce 1777, Dobrovský byl vysvěcen až 17. prosince roku 1786 a navíc ještě mimo svou domovskou diecézi z níž byl propuštěn. Osvícenské ovzduší přezná přednášky na, UN, na univerzitě a samostatné studium protestantské biblické hermeneutiky Což je filologická a filozofická nauka o metodách správného výkladu textů, zejména z Bible, to vše bylo jeho součástí po Jáhenském svěcení. Tyto nauky a jeho důkladné studium náboženských směrů jej uvedly do tíživých pochybností ve vztahu ke kněžství a s ním spojené církevní přísaze. Je to patrné například z dopisu, který Dobrovskému psal přítel ze studií Lužický Srb Jakub Žur. Někdy se tež podepisoval jménem Sauer. Ten Dobrovskému psal a opět cituji. V souladu se svým smýšlením nejste nyní schopen složit vyznání víry. Křivě přísahat nebudete, to vím dobře. Avšak nezůstanete také na jen domácím učitelem. Sám Dobrovský vysvěcení odmítal protože stále sváděl vnitřní boj, zdali vůbec chce být knězem. Faktem je, že mu bylo vysvěcení nabízeno mnohem dříve a to samotným biskupem královéhradeckým Leopoldem Hájem. S vysvěcením souhlasil teprve v uvedeném datu a byl vysvěcen samotným biskupem. Poté, co se stal knězem, bylo již jen otázkou času, kdy dostane příležitost, aby dokázal své mimořádné kvality i ve státní službě. Nakonec byl přijat do funkce vicerektora v Olomouckém generálním semináři, kde si nakonec našel přátele až do zrušení tohoto semináře po smrti císaře Josefa II. Nedal si ale pokoj ani, ani tady. I když se svědomitě věnoval pedagogické práci, ve svém volném čase, po nejvíce ponocích, Studoval české dějiny kacířství. Nejvýznamnějším dílem Dobrovského z této doby je rozsáhlá studie dějiny českých Pikartů a Adamitů, v níž sice nazval Husa a Jeronýma mučedníky, rozhodně však odsoudil náboženské násilí všech zúčastněných stran a zdůraznil nesmyslnost jejich počínání. Josef Dobrovský byl bezesporu přesvědčeným zastáncem reform Josefa II., neboť v desetiletí přerodu monarchie sloužil státu, byť krátce, na tom nejcitlivějším místě, totiž při vyučování a výchově kněží. Také ve smyslu podpory Josefinských reform publikoval celou řadu statí, pak ale najednou nastal zlom. Na konci roku 1787 si někteří jeho přátel povšimli duševních nápadností tehdy 34-letého Dobrovského. Historik František Martin Pelc se tehdy zmínil o jeho jakési podivné zmatenosti, ale až do jeho 40 let ho však onemocnění nijak výrazně neomezovalo. S přibývajícím věkem, naopak, již byl sužován téměř pravidelnými ataky své choroby kterou sám nazval hypochondrickým zlem, přičemž si sám uvědomoval častou mentální a duševní indispozici. V těchto atacích choroby propadal buď to těžkým depresím, které se pokoušel léčit silou vůle a fyzickou prací, anebo manickým stavům, které v některých případech probíhaly tak bouřlivě, že svými nápadnostmi v chování upoutal pozornost všech svých blížních. Projevovalo se to jednak opájením sama sebe megalomanskými fantaziemi a jednak tím, že v tomto stavu projevoval své rázné mystické, prorocky, mesianistické a léčitelské sklony, v nich svou obvykle velmi vážnou religiozitu stupňoval k, vzv, k vřelé zbožnosti s vírou v prozřetelnost. Projevovalo se to i v jeho dopise. Pokud byla jeho nemoc v recesi, tedy v klidu, psal dopisy velmi fundované, ale lze si, že absolutně normální. V době ataky nemoci však psal dopisy v různých šifrách a jinotajích, kterým, kterým adresáti vůbec nerozuměli. Dobrovský měl od mládí nápadně velkou vášeň pro modrou barvu. Veškeré jeho oblečení bylo pouze v modré barvě. Dokonce si do modré barvy nechal svázat i Biblii. Tato odchylka přispěla k jeho pověsti generálního podivína, což vyjadřuje i jeho posmrtná přezdívka Modrý AB. V roce 1801 vystupoval Dobrovský v jedné z atak choroby natolik antisociálně, že se tím dokonce zabývala policie. A proto byl na poput Bedřicha nostice umístěn do nemocnice milosrdných brací v Praze, kde o něj pečoval lékař Jan Theobald Held. Nosticové si Dobrovského nakonec jakoby adoptovali. Často pobýval na jejich sídlech, ať už na zámku v Měšicích, nebo v sídle Zásmuky či Chudenice. On sám své útrapy přisuzoval onomu nešťastnému výstřelu z lovu v Jinzichovické oboře. Dobrovského duševní nemoc na základě doložených symptomů diagnostikoval v roce 1929 psychiatr a neurolog profesor Zdeněk Mysliveček, jako manicko-melancholickou psychózu v krepelinově pojetí. Podle současné lékařské vědy trpěl Dobrovský bipolární afektivní poruchou. Tato nemoc však nezabránila Dobrovskému, aby v době, kdy nemoc ustoupila, nepracoval na plný úzavek, úvazek a nebránila mu ani v cestování. V roce 1792 se společnost NAUK rozhodla věnovat tisíce zlatých na cestu Dobrovského a hraběte Jáchyma ze Štenberka do Švédska, kde měli pátrat po rukopisech a knihách, které Švédové ukradli a odvezli z Prahy, ale i z celých Čech roku 1648. Cesta však nevedla pouze do Švédska. Oba pánové se cestou stavili v Německu, poté ve Finsku a odtud pokračovali do Petrohradu a dále do Moskvy, kde Dobrovský hledal zejména staroslověnské literární prameny. Po třech měsících strávených v Rusku odjel ještě do Varšavy a Krakova, aby vypátral, zda i zde nejsou uloženy české či staroslovenské tisky. Po návratu do Prahy jej ale čekalo velmi nemilé překvapení. Zjistil točíš, že profesoru českého jazyka na univerzitě mezi tím, co byl pryč, obsadil jeho přítel Pelcl, který nebyl kompromitován zednářstvím. Naštěstí zde byly Nosticové a jejich přízeň a peníze. V začátkem roku 1794 doprovodil dobrovský hraběte Bezřicha Nostice do Itálie, zastavili se i v Kostnici a poté se vydali do Benátek kde navštívili bibliotéku Marciánu a knihtiskárnu specializovanou na Hlaholici a Cyrilici. Měli jet i do Říma, ale Nosticův otec náhle onemocněl a proto se museli oba vrátit do Prahy. V roce 1798 zakoupil Bedřich Nostic pro dobrovského domek na ostrově Kampa uprostřed Šenfelské zahrady, kde se mohl v klidu věnovat své vědecké práci a ve volném čase pěst pečovat o zahradu, kterou miloval. Během let 1798 až 1803 právě zde vzniklo několik jeho významných spisů. Například spis Tvárnost slovanských jazyků, představená na tvoření podstatných a přídavných jmen v českém jazyce. Tento spis byl vydán roku 1799. Dále pak německo-český slovník, ten vyšel roku 1802, ale též výsledek Dobrovského studia rostlin, ten se jmenoval Náčrt rostlinného systému na základě čísel a poměrů a tento spis vyšel též v roce 1802. Na samotě na kampě se mu sice dobře pracovalo, ale byl stranou od lidí a společnosti, takže na něho útočila nemoc mnohem častěji. Proto mu lékaři doporučili, aby se odstěhoval ze samoty a přes zimu pobýval na šlechtických sídlech, kam byl zván, zatímco léto trávil v různých lázních. Přitom stále vědecky pracoval a vydal opět několik závažných děl. V roce 1818 se zapojil do sporu o pravost již zmiňovaných rukopisů, když po jejich důkladném studiu tvrdil, že jsou to falzifikáty, a to i přesto, že byli s Václavem Hankou přátelé, a navíc Václava Hanku obvinil z autorství Falza. A v podstatě tím Dobrovský vyvolal dvousetletý spor o pravost rukopisů, ale také si velmi uškodil u českých vlastenců, kteří jej označili za slavizujícího Němce. Čeští buditelé pak dlouho nepovažovali jeho dílo za pročeské a hodné pozornosti. Ačkoliv jim vytvořilo teoretické základy pro veškerou jejich vlasteneckou činnost. Počátkem prosince 1828 byl Dobrovský pozván do Vídně k audienci k císaři. A když pak 17. prosince téhož roku přicestoval z Vídně do Brna, aby tam prostudoval další materiály, velmi se cestou nachladil a dostal zápal plic. Byl hospitalizován v nemocnici milosrdných bratří na starém Brně. Dnes je to ve Štířicích, kde se mu velmi přitížilo, a 6. ledna 1829 zemřel. Pohřeb se konal v klášterním kostele milostrných bratrů svatého Leopolda 8. ledna 1829 a obřad vedl opat Augustiniánu Cyril František Nap, který patřil k žákům Dobrovského. Ostatky byly uloženy na přilehlý Starobeněnský hřbitov u zaniklého kostela svatého Václava. roku 1831 byl na hrobě vstyčen kamenný náhrobek v podobě kamenné pyramidy s dutinou pro litinový sarkofág, říká se mu též kanopa, který navrhl architekt Leofon Klence Vše financoval dobrovského přítel hrabě Hugo František Salm, Reifershaft. V roce 1883 se starobrněnský hřbitov rušil. Ostatky Dobrovského byly exhumovány a s původním náhrobkem přenešeny na nově zřízený ústřední zbytov města Brna, kde se nachází hrob dosud. Jaký vlastně byl tento třetí ve světě nejmýznamnější Čech po Husově a Komenském? Nejlépe to vyjadřují vzpomínky jeho přátel. Ze všech vzpomínek současníků a přátel je patrné, že Josef Dobrovský byl člověk s nebývanou autoritou, všeobecně respektovaný pro svou vzdělanost a to i v aristokratických kruzích. Člověk pevných morálních zásad, kritického ducha a mimořádného nadání pro vědeckou práci. Přitom byl velmi skromný, přirozený a laskavý, společenský a vtipný, býval rád veselý a mimořádně si rozuměl s dětmi. Zároveň byl svobodomyslný a nesnášel společenská klíše. Díky své pevné vůli dokázal bojovat i se svou nemocí a v mezidobí klidu potom intenzivně pracovat a plně společensky žít. František Palacký na Dobrovského vtisku vzpomínal čtyři roky po jeho smrti takto. Rád měl zábavy společenské, duchaplný vtip, žert a ironii, Byť přitom sebepeprněji si by byl vedl, vždy řídil se přece šťastným taktem, že neurážel. Paleckého paměti zůstal Dobrovský jako, a nyní opět cituji, krásný muž, postavy vysoké, stepilé, pravidelných rysů v obličeji, živého zraku a výrazné ducha tváře. Tělesné jeho držení bylo ještě ve vysokém stáří rovné a pevné. Konec citátu. Když mu bylo 67 let, dočkal se skutečně zdařilého a důstojného portrétu. Jejím prosula olejomalba, kterou vytvořil malíř František Tkadlík v roce 1820 ve Vídni. Tehdy věhlasný portrétista zde zachytil prosvětlenou starcovou tvář a jasně modrošedé oči, z nichž hledí modrá, moudrá skepse stáří, mírněná náznakem laskavého úsměvu. Josef Dobrovský patří v českých dějinách mezi vůbec nejvýznamnější muže a osobnosti a zcela právem si zaslouží naši dnešní úctu. Byl hlavním představitelem první fáze. Historikové ji nazvali konzolidační fází našeho národního českého obrození v letech 1775 až 1805. <kly> Než se v této fázi podívám na představitele kulturní fronty prvních obrozenců a buditelů, zastavím se ještě dříve u jednoho jména vědce, vysokoškolského profesora, už je jednou jmenovaného Františka Martina Pelcla. Byl velkým českým vlastencem, osvícencem, buditelem, spisovatelem, historikem, filologem, a především vyšok, vysokoškolským pedagogem. Narodil se 11. listopadu 1734 v Rychnově nad Kněžnou a zemřel ve věku 66 let 24. února 1801 v Praze. Po studiu na gymnáziu v Hradci Králové studoval na Pražské univerzitě. Nejprve na teologické fakultě, ale po několika měsících ji opustil a začal studovat práva. V květnu 1757 byl kvůli vojenskému konfliktu mezi Pruskem a Rakouskem nucen na několik měsíců opustit Prahu a odejít do Vídně. Vrátil se na podzim roku 1757. Chtěl pokračovat ve studiu, ale zemřel mu otec a on se musel postarat o sourozence, takže musel změnit své priority. Kvůli penězům se stal nejprve domácím učitelem ve měšťanských rodinách a získal si věhlas jako skvělý učitel. A tak se v roce 1759 stává učitelem v rodině hraběte Štenberka a později obdržel funkci hofmistra, což znamenalo, že prakticky vedl celý hraběcí dvůr. Zde působil do roku 1769, kdy na přímluvu hraběnky Štenberkové dostal místo učitele v rodině hraběte Františka Antonína Nostice. Ovšem výrazný vliv na něj měla přece jenom rodina Štenberků. A proč zrovna zde, tady? Štenberkové totiž měli velmi rozsáhlou knihovnu, kterou Pelceholně využíval. A dokonce zde našel i zakázaný protestantský spis od Pavla Stránského ze Záp, který jej přiměl zabývat se vlastenectvím a v podstatě to byl tento spis, který jej přivedl mezi lidi výrazně česky národnostně smýšlející. V rodině hrabětě Nostice se kromě svých povinností věnoval i vědecké práci na jazyková česká témata a publikoval je. Hrabě Nostic si jej velmi považoval a také ho skvěle platil. Měl 500 zlatých ročně a zadarmo bydlení a stravu ale také hraběcí příslip do životního zabezpečení. Z těchto důvodů Pelc několikrát odbíz, odmítl nabízené místo profesora na univerzitě. Poprvé mu bylo nabídnuto, aby se stal profesorem češtiny na Vídeňské univerzitě, to bylo roku 1773, a to Pelc odmítl. Po druhé to bylo v roce 1780, kdy mu bylo nabídnuto místo profesora historie na Erfurtské univerzitě, tam taky nechtěl. A po třetí v roce 1783 mu bylo nabídnuto znovu místo profesora češtiny a literatury na univerzitě ve Vídni. Všechny nabídky odmítal protože by tím totiž ztratil onen příslip do životního zajištění od hraběte Nostice. Když k Nosticům přišel v roce 1776 Dobrovský, začal s ním Pelce spolupracovat a pomáhat mu při jeho bádání. Zároveň se pustil do katalogizace obsáhlé Nosticové knihovny a zjistil, že ani hraběcí rodina nevěděla, jaké poklady jejich knihovna skýtala. Práce unistoců měla pro Pelcla kromě skvělého zabezpečení i druhý velmi významný faktor. Nosticové jej zvali na setkávání se v jejich salonu s osvícenskou inteligencí. Pelce se tak seznámil s Gelasiem Dobnerem a dalšími významnými lidmi, kteří mu naopak v budoucnu pomohli s navazováním kontaktů při jeho dějepisném bádání. A za doby unosticů začal Pelce vydávat několik vlastenecky zaměřených periodik, z níž některé zanikly, jiné, jako například pražské učené zvěsti, se staly známými a vycházely po delší dobu. V roce 1773 vydal Pelce v Němčině první malou encyklopedii českých a moravských učenců a umělců, 18. a 19. století s jejich životopisy podrobnými a podobiznami. V roce 1775 vydal první latinské vydání Balbínovy obrany a spolu s Dobrovským pak vydal dvousvazkovou edici Spisovatelé dějin český. Zásadním autorským počinem z let 1774 až 1782 byla historiografická práce stručné dějiny Čechů od nejstarších dob do doby dnešní. Nasledovala práce a vydání dvou dvoudělných monografií Císař Karel IV., Král Český a pak životopis římského a českého krále Václava. Při práci na těchto spisech stačil napsat a vydat slovník českých spisovatelů z Čech, Moravy a Slezska, který obsahoval celkem 373 hesel významných osobností u jezuitského řádu. Poté vypracoval a vydal dvoudílnou studii Němců a jejich jazyka v Čechách, ve které se zabýval soužitím Němců z Čechy v našich zemích koruny české. Během 70. a až 80. let došlo v životě Františka Martina Pelcla k významné změně. Za prvé se z někdejšího salonního intelektuála stal velmi uznávanou kapacitou nejen na území Habsburské monarchie, ale i v dalších evropských zemích, především v Německu. Navíc se roku 1775 oženil s Františkou Schindlerovou, dcerou Hostinského, a v manželství se jim postupně v letech 17 1776 Až v 17 1790 narodilo 8 dětí, čtyři synové a čtyři dcery. Hned po narození prvních dvou dětí musel řešit problém, jak uživí rodinu. Platnosticů stačil jenom pro něho, ale nestačil pro rodinu a tak hledal jiné uplatnění. Sice i nadále u zůstal jako knihovník, šel mu plat i všechny další výhody, ale to na uživení rodiny nestačilo, zvláště když dětí přibývalo. Chtěl se stát profesorem na univerzitě, ale na České univerzitě. V roce 1790 se neúspěšně pokusil získat profesoru historie, ale potom se založila na Pražské univerzitě katedra českého jazyka, literatury a slovanství a tak byl František Martin Pelcl v lednu 1793 jmenován prvním profesorem českého jazyka na Pražské univerzitě. Na základě toho pak vydal tiskem dvě knihy Pravidel české mluvnice, ale jeho nejvýznamnějším dílem z této doby byla nová Kronika česká, kterou postupně ve Svastřích vydával mezi lety 1791 až 18. Vratišek Martin Pelc ale nebyl jen češtinář a historik. Neopominutelná byla jeho role ve vývoji tzv. pomocných věd historických, zejména diplomatiky proslul myšlenkou vydat česko-moravský českomoravský diplomatář jakousi učebnici diplomatického umění, ale vzhledem k okolnostem a především k nedostatku peněz v české společnosti nauk k vydání Pelcovy učebnice diplomacie nikdy nedošlo. Jeho poznámky a statě k tomuto tématu však nezapadly a později byly převzaty a používány, takže se o Pelcovi dá říci, že byl otcem české moderní diplomacie. V posledních letech svého života však trpěl podlomeným zdravím, kterému neumožnilo pracov, pokračovat v práci na univerzitě ale ani nestihl dokončit všechny své rozpracované knihy. František Martin Pelc zemřel 24. února 1801 ve věku 66 let a je pochován na malostranském hřbitově. A já se nyní z vědecké oblasti první fáze Českého národního obrození z let 17, 1745 až 1805 přesunu do oblasti kulturní. První z těch českých velikánů tohoto období je dozajista Václav Matěj Kramérius. Pravda, nebyla to největší osobnost této fáze Českého obrození, ale jeho význam spočíval v rozšiřování obrozeneckých českých a vlasteneckých myšlenek i mezi prostý lid a hlavně v nich zbuzoval pocit vlastenectví. Václav Matěj Kramérus byl totiž nejen nakladatel a vydavatel českých novin, byl i dramatikem, spisovatelem a novinářem, ale ze bez uzardění říci, že byl zakladatelem novodobé české žurnalistiky. Narodil se 9. února 1753 v Klatovech, a zemřel 22. března 1808 ve věku 55 let v Praze. Byl pochřtěn jako Matěj Valentin, ale později přijal z vlasteneckých důvodů jméno českého knížete Václava a Valentina se zřekl. Po Klatovském gymnáziu studoval na Pražské univerzitě v letech 1778 až 1780 práva a již během studií získal po přímluvě Josefa Dobrovského Práci u Jana Norberta Znojberka, což byl český šlechtic, vysoký státní úředník, ale přitom byl ohromným vlastencem, buditelem a mecenášem Národního muzea v Praze a tam přijal, tam přijal kramériu z práci jako knihovník. Přitom pořizoval opisy starých českých rukopisů a studoval co nejstarší česká literární díla. Dále, neboť měl skvělou češtinu a vynikající znalost gramatiky, prováděl celou řadu korektur textů pro řadu českých osvícenství osvícenců, a právě tato možnost, možná že tato činnost, iniciovala Kraméria jeho pozdějšímu vydavatelství, krátce působil jako učitel češtiny a poté pracoval od roku 1786 pro šenfeldské, císařské a královské poštovní noviny, čímž získal značnou popularitu, ale také zkušenosti z novinařiny. Jelikož se stal velmi populárním, nemohlo to skončit jinak, než to vše skončilo. Majitel Jan Ferdinand, rytíř ze Šenfeldu, nemohl unést, že jeho zaměstnanec je populárnější nežli on sám, a že Kramerius píše mnohem zajímavější články a materiály, nežli umí on sám, a tak začal zasahovat do Kramerových textů a dokonce některé zajímavé náměty přepsal podle sebe a vydával je za své dílo. To nemůže snést žádný autor, znám to ze své praxe. A tak Kramerius udělal jedinou možnou věc. Odešel a založil si vlastní české noviny. První výtisk pod názvem Kramériusovi C.K. Pražské noviny vyšel 4. července 1789. V roce 1791 je pak přejmenován na Krameriusi, Krameriusovi C.K. Vlastenecké noviny. A staly se velmi populární ve středních a nižších vrstvách společnosti. Ale aby se prodalo co nejvíce výtisků i mezi chudším lidem, musel stanovit velmi nízkou cenu a tak trpěl nedostatkem peněz na jejich tisk. A opět to vyřešil po svém. Již rok předtím založil vlastní nakladatelství a později i tiskárnu s názvem, je to velice známý název, Česká expedice, kde tiskl nejen vlastenecké noviny, ale i české knihy a šířil je po českých zemích. Václav Matěj Kramerius byl charizmatický muž, jenž se líbil ženám. A tak není divu, že se do něho zamilovala i dcera velmi zámožného pražského zlatníka Heréciuse, Jenovéfa, a u otce si s ním prosadila svatbu. Kramerius udělal dobře. Zaprvé se mu podařilo získat pro vlastenectví i bohatého tchána, významného pražského zlatníka, ale také získal prostředky na své podnikání. A tak byli začal vydávat a prodávat i české knihy, nejen noviny. Nakonec koupil roku 1795 velkou knih tiskárnu a rozil se mu nakladatelský projekt nad očekávání dobře. Podívejme se teď poněkud podrobněji na jeho činnost, abychom mohli pochopit Kramériovo dílo a zásluhu. Jeho noviny, na rozdíl od všech tehdy renomovaných titulů, byly psány pouze česky – a zaměřovali se hlavně na osvětu li prostých lidí, povzbuzovali národní emancipaci, ale poskytovali i sociální a hygienickou osvětu a odstraňovali tehdy velmi rozšířené pověry a mýty. Mezi jejich hlavní rubriky patřily úřední vyhlášky a různá oznámení, vojenské zahraniční i domácí zprávy, novinky z literatury a divadla, především českého, ale nejen českého. Zpočátku čerpal Kramér už v zahraniční informace hlavně z vídeňských novin, ale později si vytvořil rozsáhlý okruh vlastních dopisovatelů. Od roku 1795 však nastal úpadek novin z důvodu velice přísné cenzury a nepříznivé hospodářské situace. Za prvé, nesměl psát, co psal dříve a co by chtěl psát, a za druhé, protože se lidé měli špatně, tak prostě šetřili každý halíř. V roce 1801 začal vydávat přílohu Pražský posel a z nejúspěšnějších příspěvků pak sestavoval malé zborníky. I přes nepříznivou situaci a pokles zájmu o placené noviny, Kramerus pokračoval v jejich vydávání až do své předčasné smrti v roce 1808. Ohromný podíl na záchraně českého jazyka měl Kramérius s založením vydavatelství Česká expedice, jak jsem říkal. Byla prvním ryze českým nakladatelstvím ze zemskou působností v českých zemích. V této domě v něm vyšla naprostá většina českých knih, ale lze proto tvrdit, že založení tohoto nakladatelství bylo jedním z podstatných kroků pro úspěšné znovuzavedení češtiny do oblastí, z nichž během předchozích 100 až 150 let zvolna mizela. Kramirus skladl hlavní váhu na činnost osvětovou. Byla to však činnost poměrně nevýnosná, neboť tíživé hospodářské podmínky zúžily okruh jeho odběratelů knih, kteří byli ochopní, ale také schopní za knihy zaplatit. Provozování nakladatelství a novin tudíž vyžadovalo ohromné zapálení pro věc národního obrození a velké osobní finanční oběti. Václav Matěj Kramérius trpěl delší dobu revmatismem. Posledně se přidal i Edem Plic a nakonec zemřel v chudobinci a chorobinci předčasně. Bylo to v Praze na Karlově a bylo mu 55 let. Václav Matěj Kramérius je pohřben na Olšatských hřbitovech. Po jeho smrti na nakladatelství jeho manželka Jenovéfa s prvorozeným synem Václavem Radomilem Kramériem, ale nesnadné poměry je přivedly k úpadku a v roce 1824 vydavatelství zaniklo. Druhý syn Vojtěch se stal knězem a obrodnému procesu se věnoval pouze v mládí, za života jeho otce. Pak již vůbec nikoli. Přínos osvícenského a buditelského nadšence Vásova Matěje Kraméria byl obrovský. A domnívám se, že v současné době na tuto velkou osobnost českého obrození se jaksi zapomíná, a proto jsem o ní začal hovořit. A nyní se dostávám k osobnostem velmi známým, ale v současnosti snad úmyslně pomíjeným. Dostávám se k osobnostem divadla, kultury a osvěty v literatuře v tomto prvním období českého národního obrození. Asi nejznámějším byl Václav Tám. Celým jménem se jmenoval Jan Šimon Václav Tám a byl českým básníkem, dramatikem, překladatelem, hercem, režisérem, ale hlavně národním buditelem. Narodil se 26. října 1765 ve Valčtinském paláci v Praze a zemřel okolo roku 1816 někde na Haliči. Neví se totiž přesně, kdy a kde zemřel. Jeho rodiče pocházeli z valčtejnského panství a byli svobodnými lidmi, tedy nikoliv nevolníky nebo poddanými. Působili v různých funkcích na dvoře hrabat valčtejnů. Po vystudování gymnázia vystudoval tam na Praské univerzitě filozofii ale nemohl poté sehnat odpovídající místo. Proto v roce 1784 nastoupil jako úředník v pražské policii. Nikoliv jako policista, to aby nedošlo kominu, jako civilní úředník pracující v policejní agendě. Spolu s ním tam nastoupilo v rámci jakési tehdejší akce poměrně dost mladých, čerstvě vystudovaných mladíků. Jenomže na Táma, ale i na ostatní, byla celá řada stížností. Prý se ti to mladíci chovají arrogantně k lidem, nechtějí se jim příliš věnovat, a tak byl tam spolu s několika ostatními mládenci z úřadu prostě vyhozen. Odůvodnění jeho vyhazu, vyhazovu nyní ocituji tak, jak bylo uvedeno v policejních složkách. Cituji: Nemajíce potřebných zkušeností. Dopouštějí se prý přehmatů a povyšují se nad občany, dávají se jim s oblibou cítit svoji úřední moc. Takže takto odůvodnilo vyhazov většiny těch nově přijatých vystudovaných mladíků. Z s mladými je to, jak je vidět z tohoto příkladu, stále stejné. Tehdy jako dnes. Po této neúspěšné úřednické kariéře se dal tam na divadlo stal se jedním z hlavních činitelů divadla Bouda. Tam chtěl čistě české divadlo s českými herci, českými hrami a s českou řečí. Bouda byla dřevěná stavba stojící na spodní části tehdejšího koňského trhu dnešního Václavského náměstí. Vzniklo jako divadlo na místě někdejších dobytčích kotců a největší zásluhou na tom, že se z stav stavby stalo divadlo, má především právě Václav Tám. Slavnostní první představení se v Boudě hrálo 11. května 1786. Zpočátku mělo velký úspěch. Vždyť v ostatních pražských divadlech se hrálo jenom v Němčině. Návštěvníky Boudy byli většinou chudí lidé, dělníci, služky, nádeníci, takže vstupné muselo být velmi nízké. Ovšem, Velkým problémem se stal repertoár. V té době byl nedostatek kvalitních českých autorů divadelních her, takže se tam v podstatě uváděly hry velmi nízké úrovně, abych to tak řekl slušně. A lidem se to přestalo líbit, i když se autoři snažili uvádět hry z českých dějin, tedy oblíbené prašky či rytířské hry. Pro nízké vstupné, ale také snižující se zájem diváků, <kly> se provozovatelé boudy dostali do velkých finančních problémů. Neplatili návěm. A proto byla dřevěná budova, bouda, v roce 1789 stržena. Táma a ostatní to však nedonutilo přestat se snažit hrát české divadlo a tak se hrálo na různých místech v Praze. Aby se celý divadelní soubor boudy v roce 1792 přesunů do zrušeného kláštera u Hibernů. Likvidace boudy bývala často vykládána jako snaha potlačit češtinu, případně jako projev nepřátelství německy mluvícího pražského obyvatelstva. I to je částečně pravda, ale hlavním důvodem zániku boudy byl přece jenom nedostatek peněz. Václav tam měl ale problém s alkoholem. V roce 1793 jej propustili z Mihulovy divadelní společnosti, ale v zápětí byl přijat do Vazbachovy společnosti, především proto, že psal divadelní hry, které se lidem zase líbily. Tam hodně publikoval v různých časopisech a v období let 1789 až 1790 redigoval šenfeldské královské pražské noviny. V roku 1799 odjel z Prahy a hrál jako herec a nutno říci, že byl velmi oblíbeným hercem na různých místech, nejen v Čechách. V letech 1812 až 13 pak působil u Kronesovy společnosti odkud v roce 1816 přestoupil ke společnosti Vyhově. Václav tam byl komplikovaný člověk. Podívejme se teď trochu na jeho soukromí. Podle všeobecně tradované verze první žena, dcera ředitele Hajna, tedy nikoli v Žaké Butoa, Žaka Butoa, jak uvádí rásek v románu Efel byla němá. Ale po porodu náhle začala mluvit. Později ale odtáma utekla s nějakým jiným hercem a tam pak po létech šel údajně k jejímu hrobu, kde zemřel. Ovšem je to jenom legenda, nebylo tomu tak. Národní listy z roku 1889, tedy z doby, kdy vyšel teprve první díl Jiráskova FL věka, ještě legendu o putování k hrobu nevěrné manželky vůbec neuvedli. Tehdy autor Fejetonu, jméno známe není, však znal příběh němé manželky. Pouze mu nebylo jasné, zda byl Václav tam ženat jednou nebo dvakrát, a ke které z manželek se vlastně příběh vztahoval. Lexikon české literatury z roku 2008 již zpřesnil, že Václav tam byl ženat dvakrát. Jak jsem říkal, poprvé se oženil 8. září 1793 s Josefou, teda Jenové Fou, dcerou herce Hajna, která zemřela asi téhož roku, tedy v roce 1793. Proč a na co se neuvádí? Možná, že při porodu není to jisté. Po druhé se oženil s, němečkou, s, německou herečkou Je Groasingerovou, se kterou a s dalšími herci opustil Prahu a založil německy hrající divadelní společnost. S touto společností pak vycestoval do Haliče a tam potom buď v Haliči, buď to koncem roku 1816 nebo počátkem roku 1817 zemřel. Přesně se to neví. Neví se ani na co zemřel. A teď se podívejme na jeho dílo. Napsal 50 her, ale zachovala se pouze jen část a některých známe jenom názvy. Byl prvním českým divadelníkem, který nejen psal sám hry, ale scháněl i další autory, kteří by byli schopni psát české divadelní hry. Nebyl sobec. Kvůli pestrosti repertoáru také překládal hry z Němčiny. Jeho vlastní hry jsou plné nadšení vlastenectví, ale s kvalitou to bylo občas horší. Dnes by asi vůbec u současného obecenstva neobstály. Uvedu jen několik názvů jeho her, to pro příklad, abychom si uvědomili, jaké hry psal Václav Tám. Tak třeba Břetislav a Jitka a Únos kláštera, Vlasta a Šárka, aneb divčí boj u Prahy, nebo Švédská vojna v Čechách, aneb udatnost pražských studentů. V roce 1785 vydal reprezentativní dvojdílný sborník Almanach básně v řeči Vázané. Oba díly se vždy člení na další tři části. První části tam schomážil ukázky ze starší české poezie, Včetně veršů Bohuslava Hasištenského z Lobkovic, což byl český humanistický básník, příslušník jednoho z čelných představitelů českých šlechtických rodů a dvořan krále Vladislava II. Jagalonského či Jana ámose Komenského, vydával. Chtěl tím dokázat, že současná tvorba má své předchůdce česká tvorba a vzory. Druhý díl zborníku představoval překlady a to hlavně dobově módních německých anakreontiků, opěvujících smyslové prožitky přírodní krásy, víno a ženy. Tato poezie se vracela do antiky k řeckému básníku Anakreonovi, který tento typ poezie právě v antice psal. Třetí závěrečný díl támu a zborníku pak obsahoval jeho vlastní tvorbu a tvorbu jeho přátel, která měla ovšem také anakreontický charakter. Václav tam, byť jeho především divadelní hry neměly valnou úroveň, velice jimi přispěl ke všeob všeobecnění povědomí o českém divadelnictví mezi nižší vrstvou českého obyvatelstva, které bylo hlavními návštěvníky jeho divadla AR. <kly> mezi osobnosti této první obrozenské fáze a znova opakuju, mezi lety 1775 až 1805, kdy se první osvícenci a obrozenci setkávali s pohrdáním a výsměchem tehdejší společenské smetánky, patřili i ti, kteří nebyli a nejsou tak známi jako uvedení obrozeneští velikáni, o nich jsem hovořil. Byl to například historik Gelázius Dobner, herec a dramatik Prokop Šedivý, nebo autoři české vlastenecké a obrozené poezie, Antonín Jaroslav Puchmajer, což byl vlastenecký kněz, spisovatel a básník. A co je na tomto člověku, tedy na Puchmajerovi zajímavé, že byl zřejmě prvním českým cikánologem, jak je dnes možný říkat romistou. Dostal se k tomu tím, že byl jako kněz vyslán do tehdejší cikánské komunity na šterberské panství v radnicích u Plzně, kdy byly tam se usadivšími cikány veliké problémy a Puchmajer k ním byl vyslán jako kněz, aby je umravnil. Pobýval mezi cikány deset týdnů, než zabalili vozy a odjeli jinam. Ale přesto to Puchmajerovi stačilo k tomu, aby v roce 1819 jako vůbec první Čech popsal cikánský jazyk, především jeho český dialekt. Dalším z těch prvních byl i Sebastian Něvkovský, což byl český právník, ale hlavně národní buditel a básník doslova spjatý z prvopočátky novočeského básnictví za počínajícího národního obrození. Toto první období našeho národního obrození bych ukončil dvěma bratry, Vojtěchem a Janem Nejedlými. Vojtěch Nejedlý byl kněz a vlastenecký básník, jehož básně časem zlidověli. Například jeho báseň U kolébavka zhudebnil Jakub Ryba a hraje se dodnes. Jeho mladší bratr Jan Nejedlý byl taktéž českým vlastnickým básníkem, spisovatelem, překladatelem a vydavatelem knih a časopisů, což si mohl dovolit na své náklady, neboť byl velmi úspěšným a žádaným právníkem. A tímto vyprávěním jsem ukončil první fázi Českého národního obrození a o té další si řekneme opět za týden ve stejnou dobu.